Jak jsme se tady bavili, ještě takové téma, které ti není moc jako příjemné, co jsem zjistil z těch rozhovorů, když jsem se na tebe připravoval. No. Když po tobě, když tě ty lidi potkávají na té ulici, tak ti jenom nenadávají nebo tě nechvalí, ale i jsem slyšel, že jako po tobě chtějí nejčastěji ukazovat nějaké ty úryvky těch. Jo. To je asi taky věc, která teda musí být jako hodně nepříjemná, ne? Pro mě jo, ale třeba pro někoho by nebyla. Jako víš, mě to, já vždycky se snažím těm lidem říct, no tak, nebo se ptám, a vy děláte co za profesi? A tohle třeba po mně můj strýc to často chce po mně, se vidíme jenom za čas, strýda je zedník. Ahoj. A vždycky mi říká, ukáž nějakou, a oni to tak ještě zase z toho vypípá, můj strýda vždycky říká, ukáž nějakou tu pičovinu. Já už úplně ho vidím zedníka, ukáž. Takové to podřadné, jako já dělám rukama, já něco umím, ukáž takového toho kašpara, co dělá. A já mu říkám, ale já nemůžu. A on říká, však normálně, jak děláš, jak točíš, dělej něco. A takhle víš na tebe, a já mu říkám, strejdo, tak postav mi zeď. Jen tak, takovou pičovinu postav. Víš, jakože prostě, tak oni, ti lidi to nerozlišujou moc. No, oni myslí, že, jako, že to jde tak, jako ono to jde tak, ale mně se nechce. No, tak to nedělám. A když tohle po mně někdo chce, tak ho pozvu do divadla. Víš? To je fajn, no. Hraješ 20krát za měsíc, tak ať se přijde. No, někdy. Někdy i míň. To fakt jako. Jasný. Já se ztrácím, to vám přijde teda jako vtipný. Co, to nemám, jo? Jo. Takhle! Jakože ve mně je chyba, jo? Ne, určitě ne. Ne. No, víš asi, proč jsem se na tohle ptal, ne? Ne. Ne, fakt ne. Já jsem se tě teda zapomněl zeptat předem, aby ti to pak tady nebylo nepříjemné, no. Ale tak jako myslím si, že oni by mi neodpustili, kdybych jako tě nepoprosil. Aha, tak to neudělám. Já jsem si to trošku myslel, připravil jsem si, pak teda můžu recitovat ještě báseň, kterou jsem si připravil. Prosím, nebudu to dělat. Že to chcete? Já to dělat nebudu. Že to chceme? Nepřemlouvej je. Zarecituj. Nepřemlouvej. Pojďme si to tak vyprosit. Ne. Pojď. Prosím vás, klid, počkej, nech to. Pojď to klidný. Nechtěj to. Dělej. Ne. Za prvý tohle není hokej. Já dělej. Bych, on teda hrál v divadle Arena. Dělej, zarecituj. Sedni. Prosím tě, ne, to není mistr. Prosím tě. No. Myslíš si, že jako to byl vtip? Já jsem si žádnou vásničku nepřipravil. Tak zaimprovizuj. Ne. On se mi chlubil, že dělá improvizační divadlo. To jsem neříkal. Řekl jsi to. Byli jsme na zmrzlině tady. Jsem chtěl kontakt, jsem a chtěl říkal, že dělá improvizační, tak dělej. To dělá, a ty děláme improvizaci. No tak super, tak pojďme, 4 slova. Uděláme jako vzdejku. Libovol, ne ty? Já proč já, ty lidi přišli na tebe. Ne, teď už na tebe. Ne. Ne, tak uděláme nějakou improvizaci spolu. Ne, já, tak za trojku. Teď nevím, kterou myslíš, jako. No tady spodní víš. Ale já dělám to nedat, ale asi se nějak hecnu teda, jako, když to jinak nebude. Ne, já fakt nemůžu asi to dělat. Nechceš opravdu ani nic, jako trošku nahodit? Vy ptáš se mě upřímně? Ne, tak dobře, tak zase ty lidi jsou, oni se přišli podívat a když to uvidějí, byť jen půl minutu, je mě napadlo. No, koukej, tak já jsem jako, jsem se připravil, takový psychický tě na to připravil. No, zkus. Koukej, já normálně budu jako moderátor, jako teda jsem se snažil být doteď. A nevadí, to přijde jednou a dělal bych s tebou rozhovor jako teda s nějakou tvojí postavou. Ne. Já se omlouvám, fakt nemůžu, já se stydím. Fakt se stydím. Já fakt a upřímně. Fakt upřímně to nejde. Mně to nepůjde. Nepůjde ti to? Nepůjde. Takhle. Tak hoď tam nějakou, jako, na jaké částce začnu? A ta trojka zní fajn. No to já si pak vyřeším tady ještě tady z toho, ale teď řekni mi. Trojka, ať si ty to dobře pamatuje, dneska budeš mít dvě trojky. Dobře, tak, ale 4 vteřiny. Ne ta trojka, tady toto. To bys mě ale zklamal, kdyby trojka 4 vteřiny. Ne. Já do tebe vkládám velký naděje, ale prosím. Ty do mě nic nevkládej.
To je debilní humor. Debilní humor. Ale já ho mám rád. Já taky. Tak 4 vteřiny ti dám od každé postavy. Zeptej se. 4 vteřiny od každé postavy. To je projíždějící vlak 4 vteřiny. No však jasný. A já se mám jako rychle ptát. Ty se na něco zeptej a jednou větou odpovím jako každá postava, ať máš radost. Vidíte, co jsem dokázal zama? Ne, ty nic, to já jsem se přesvědčil sám. Tak jo. A už teď se mi nechce zase. Takže mám to udělat rychle, jo? A ty to netoč, hej. Ne, já jsem. A ty to netoč, hej, a pán si sakram. Nikdo mě nevidí, jsem neviditelný, vole. Instagram, vole, forever. Tak koho? Označuju Štěpán Kozu. Dělej, chce se mi čím dál tím míň. Hele, tak jo. Ne, řekni mi, kým začneš a já tě tak oslovím. Tak koho? Nebo nevíš ještě, kým začneš? Koho chcou lidi? Já bych začal Pražákem, když už jsme ho probírali. Pražákem, jo? Dobře, jednu. Ať něčím začneme. Dobrý, no. Fakt se stýdím. Dobrý, tak... Tak se zeptej už. Dobře. Proč nemáte rád Ostravu? To nepůjde, vole. Počkej, jakože jsem se blbě zeptal? Ne, pojďme od toho. Blbě jsem se zeptal? Ne, to není o tobě, to je ve mně, to je, jako většina problémů je tvých, ale tohle jsem... Tohle je fakt můj problém, fakt nezlobte se. Okay. Nemůžu. Fakt to nejde. Ani lupták, ne? Ne, vole. Tak jo, no. A ještě chvilku pokračuj, tak beru se vyrku a jdeme do prdele.